Jaké hovno. Toho, krotečka. Jo? A je to švanda. Ty blbá. Jsem se blbá. Zase? Jo. Bože, není blbá. To je včera a pak, že nejsme lehké děví. Však všichni tam píšou, že jsme mimozemšťaní. A já se, Ondrejda tam dala to, jak jsem řekla, že jsme alobali. Tak jdeme se podívat na ty zimní knížky. Jak ta písnička?